Takže začneme od lesa. Vážení diváci, vítáme vás při sledování fyzikálního filmu Mechanika tekutin. Přeji vám příjemnou zábavu. Tekutiny se nacházejí všude kolem nás. Ať už ve formě plynu, opravdu všude, anebo ve formě kapalin. Tak nyní si ukážeme, že plyny jsou velmi dobře stlačitelné. Oproti tomu kapaliny stlačitelné nejsou. Tak nyní si budeme demonstrovat, že kapaliny můžou být různě tekuté. Tekutiny nemají svůj vlastní tvar. Vždycky přebírají tvar dané nádoby. Come da porca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene che vedi I love you, papà l'americano. Podle Pascalova zákona, který říká, že Tlak vyvolaný vnější silou je ve všech místech nádoby stejný. si demonstrujeme tento zákon pomocí pokusu s injekční stříkačkou, která má na stěnách díry. Nyní vidíme, že ze všech otvorů stříká voda se stejnou intenzitou. Hydraulická zařízení používáme i v běžném životě. Například i v brzdách vozidel. A pojďme si povědět něco taky o hydrostatickém tlaku. Ten působí na stěny nádoby, na dno nádoby i na všechna tělesa ponořená do kapaliny. No a teď si ukážeme pár vzorečků. Papà l'americano. Papà l'americano. Je zajímavé, že velikost hydrostatické tlakové síly vůbec nezávisí na tvaru a celkovém objemu kapaliny v nádobě. Takže například na stejně velké dno nádob úplně různého tvaru působí stejně, ale fakt stejně velké tlakové síly. A to i když je v nádobách různý objem vody. No a tento opravdu fascinující a zdánlivě protismyslný jev nazýváme hydrostatické paradoxon. Hladina kapaliny je místo se stejným tlakem a to, čemu laikové říkají hladina, je vlastně odborně volná hladina. Tak na tomto pokusu si budeme demonstrovat princip spojených nádob.
Takže úroveň volné hladiny zůstává vždycky stejná. Je to dané díky hydrostatickému tlaku, který nezávisí na objemu a tvaru nádob. Takže na tomto pokusu si můžeme demonstrovat hydrostatický tlak, který závisí na hloubce. Vlastně v té nejnižší části je hydrostatický tlak nejvyšší, protože má nejdelší vodní paprsek. No a ve vyšších částech je hydrostatický tlak nejmenší. I když si to neuvědomujeme, tlak na nás působí pořád. I na vás, diváci. Jedná se o tlak vzduchu. No a v domácím prostředí ho měříme přístrojem zvaným barometr. A kolik vlastně je průměrná hodnota atmosférického tlaku? To si ukážeme teď. Tlaková síla má za následek to, že tělesa o menší hustotě než voda na volné hladině plovají. Na tomto principu fungují například lodě. Zde můžeme vidět příklad ustáleného proudění kapaliny. V případě, že se do cesty ustálenému proudění postaví překážka, vzniká za překážkou turbulentní proudění. Tak tady tomuto neočekávanému jevu říkáme aerodynamické paradoxon. Různá tělesa mají různý odpor vzduchu. Tak například koule je vysoce aerodynamická, při proudění vzduchem ji vzduch obtéká, avšak za koulí vzniká zpětné turbulentní proudění. Tomu však lze předejít. Přetransformujeme-li kouli do tvaru kapky. Tady totiž není žádný prostor pro vznik turbulentního vlnění. Ostatně kapku můžeme pozorovat i v přírodě, kde se vyskytuje přirozeně. Dalším vysoce aerodynamickým tvarem je například tady toto. Ale to ostatně znáte všichni, například z letadla či vrtulníku.
sinus deskriptiva, promovaní inženýři. Kdo je tu inženýr, tak s námi zpívá, promovaní inženýři. Sinus, kosinus deskriptiva, promovaní inženýři. Hlavy študované, promovaní inženýři. Sinus, kosinus deskriptiva, promovaní inženýři. I když si to neuvědomujeme, tlak na nás působí neustále. I na vás, diváci. A mám okno teďka. Tak tady tomuhle říkáme. Tlaková síla má za následek to, že tělesa o menší hustotě než voda. Bacha, ona ti už zas pláve pryč. Já vím, že to je studené, Zuzko, nestěžuj si. Nyní můžeme vidět, že vodní paprsky ve stěnách nádoby jsou stejně velké. Ty vole. Co to na tebe?